Ne, tady ještě jeden. Hezky. Dobrý. Tak tyhle ty vračící kompas jsou fakt ručnější. Jo jasně, oni jsou ještě tady. Já jsem nevěděl, že to tady zabočuje do strany. Ale to bude krásně nastel. Včetně jsou otočeni tou správnou stranou. Pojď. Končíš. Jo, rovětostný bod, to je super, když jsi poškozený, to se hodí a teďka. Teďka tohodle a ten další se mě všimne nebo ne? Já budu doufat, že ne teda. Jak si toho může nevšimnout? Jak si toho nemůže fakt nikdo nevšimnout? A ty jsi nic nevěděl, jasný? Hej, civilista na nás koukal. Jo, takže to jsem teda vyplnil teda všechny vojáky, takže už se nemusím klidit, už můžu jít na fotku. Aha, já jsem myslel, že když držím to tlačítko, že ten šíp jenom dostřelí dál, a ne, že to dává větší damage. A dobrý věděl, díky. Ano, uspěl jsem, vyvrazil jsem všechny vojáky. The temple is yours now. Those soldiers won't bother you again. All my patients, thank you. Ah, I almost forgot to give you your medicines from the sunken boat. Mám novou teorie. Není to ani matka, ani manželka, je to jenom prostě někdo, koho jenom zná. The Oasis of Siwa is lucky to have you. Right? Dobrý, dobrý. Takže jedeš ty teďka? No ještě zkusím. Ne, to už je konec smysl, to už je jako ten finální pokec, víš co? Dobrý, tak si vystřídáme teda pole position. To byl ten bordel ve vajíčku. Jo. Pole position. Jo, no. Co? To nevíš, to jsou šrubováky, kdyby se cokoliv posralo. To jsou z metru, ne? Aspoň tenhle ten, tak vypadá. Člověče, nevím. Počkej, není ani ze zkoušečku, když jsem to dojíval. Ne, vypadá, že to je z Merkuru. Má fakt v Merkuru blízky tady ty šrubováky. Aha, že ze zkoušečku, ale tam je bublina, jaká asi. No. Nic, hraješ. Jo, hraju. Hledání nových úkolů. Tak počkej, já jsem se zase tady napíchnul. Na Jacka. A jo, já si vlastně ty sluchátka ani nemusím fundovat, že? Nemusíš, můžeš mě na uších, jestli mě chceš poslouchat. Teda to hru, tak. Ale že jo, co to nechci poslouchat. Dneska zajímavá hudba, taková podkladová, ani to jako neruší a dodává to pro atmosféru krásně. Jo, super. Mm. Takže dámy a pánové, jsem tu já zase a budeme hrát Assassin's Creed Origins. A Tomas teďka tady sedí a bude mě čekovat. Odpočívat, že dal limice najednou. Nicméně určitě odebírejte, sdílejte, ať se na to dívá co nejvíc lidí. Samozřejmě večer pojedeme bomby, jak Tomas vždycky říká. Pojedeme dneska večer, pojedeme nevím, tak dopoledne si dojedeme podle toho... My si nějak odpoledne dáme nějakou přestávku, že jo? Odpoledne, ano, odpoledne bude přestávka, pak normálně od 5 od 6 hodin bychom měli na to najít, ještě vám dáme vědět. To pojedeme normálně bomby. To pojedeme bomby normálně do půlnoci, takže sledujte to nadále. A děkujeme vám za přízeň, za to, že jste tady s náma, vážíme si toho. Děkuji, a Tomas si teď mě tady podal něco dobrého napití. Každopádně, aby jsme měli sílu ještě večer mluvit. Každopádně, teďka si tady dám, otevřeme si mapu. Jo, ta mapa je velká. Jak jsi otevřel mapu? Tady to je jak máš úplně jo, vybavení. Úplně to celý od toho, co ne, už to je maximum, jo? Víc to nejde do země. Jo, tady jsou ty, počkej, to přesouvám. Jo, tadyhle. Krásu, to je hodně velká mapa. Cože? Hochuta. Tam je Gíza, tam je všechno. Tam se všude dostaneme, můžu tam cestovat. No a ty si vemeš tu mapu, kde jsme mi přijde strašně obrovská. A ty si vem, jak je to velký. Ty vole. Och, ale to je fakt velké, jak se vidět. Tak měl. Tohle bude vrát sakra dlouho. To bude hodně to. To za dva dny asi neotočíme, ale. Ty vole. Ukazuje to obtížnost těch map. Siva je pětka, ne? Počkej. Na 34, jo, ne? Aha, jo. Na ti nejvyšší, která je vlastně nejvyšší možná obtížnost. Tato je celkem jednoduchá, 6-8 a nejtěžší 30-33 tady mám. 37-40. A na 40 je tam 34-38. Takže 40 je max. Takový max, no, jo? No. To je dobrý vědět. Krása, to fakt to... Nicméně, diváci, zvýšíme ještě trošku kvalitu, zkusíme to trošku s tím ještě pohnout, protože mám CP, že to teďka... Myslíš, že to toho dáme, jo? Zkusíme to, když tak to vrátíme zpátky a uděláme okay. To úplně od znova, jo? Takže, aby prostě ta kvalita trošku vypadala, když už to jede jakž takž a to vypadá prostě, jo? Takže, když tak já se teda do toho vrhnu, to bude vteřinka. Snad to zase nepadne, kdyby to padlo, tak přijdete hnedka to rozjedeme znovu zpátky. Takže nemusíte se ničeho bát, pojede to zase normálních kolejí. Jo, tady to je. Máme tady
Vysoká kvalita, uvidíme, co to udělá. CPUčko ani moc z toho, no uvidíme, až budeme ve hře. Až to dáš do té hry, no. Tak, uvidíme, co to teďka udělá. Jdeme zpátky. 2,3% ukáž, zkusíme no, hrát. Zkusíme hrát. Ale když máš, že začíná se setovat kompaus, to nevzpíká. Jo no, protože ten počítač vlastně, on streamoval snad 6 hodin v kuse. No. Jo a teďka já na něco kliknu a říkám, ty vole, co to je zasekaný internet nebo co, a to vůbec nešlo, jo, prostě jsem klikal a teďka jsem zjistil, že vlastně zpomalený počítač, protože já jsem otvíral potom složku a nic, jo, prostě to furt rotovalo, říkám, ty vole, že ten, to OBS to možná zahrtilo, že potřeba fakt to resetnout, protože on to zakládá do mezi paměti, do ramek a prostě to sračkuje. Ono to možná odkládalo... Retro full screen, já se jenom podívám, jak to vypadá, jestli je to lepší. Když možná, že byla ramka plná, tak to odkládá pak je data na disk, tak to pak brzdí celý přechod. Ta kvalitka zlepšila se trochu. Myslím, že jo. Asi jo. Dobrý, necháme to teda takhle, kdyby něco, tak ještě se s tím potom pohráme, ale říkám, teďka je to se mně zdá super, žádné lagy, jede to čistě. Čet, jo, schoval jsem si chat, tak ještě vteřinka teda. Dobrý, tak, dobré, dobré, možná zpátky. Ne, schoval si to znova. Já jsem kokoš. Znovu, tak. Dobrý, jo, dobré, je tam. Tak já tu mám včerať, vidím. Když tak pište, my vám budeme odpovědět na nějaké otázky. Tak každopádně chci se zeptat, je tady ještě někdo z Prahy? Když tak napište, pokud jo, bylo by to super. Máme tady teďka 12 lidí, takže paráda. Nicméně, tak můžeme zapustit do toho. Máme se na další úkoly, tady máme... Úroveň 5 to dáš, to můžeš dát. Doporučujeme 5, toto? No. To je hlavní vlastně, dobrý. A to jsou takový všechny, takže abych plnil i ty vedlejší. Vedlejší nemám žádnou. Jasně, jo, vyště, vyexpi nás ještě nějak dál. No právě, ty se na to dívám. Ty šipky bych dal, to bude hodně dobrá skladová věcička. Dobré, tak já to teda tady prdnu. Super, jo. Máme to tam. Počkej, já se chci ještě na to podívat. Tam je jakoby hodně věcí, co tam jde to dodat. Aha. Podívej se na ty, co jsou na konci toho stromu jakoby úplně. Tyhle ten věštec. To je, mistr věštec, to je. To chuť, to se můžeš úplně zamlžit, pasivní zvýší radě. Jo, to je něco jako když hodíš, to bylo v těch flashbang, dalších dílech a tu dýmovnici, ne? Ochu, tam budou krokodýly. Sakra, jedové šipky. Jo, to se nám bude hodit, až se budeme potápět, co je tohle to? Když uspíš zvíře, uspavit si šikovu, jestli se mě ochočit a vytěná se... Aj tygra bíle. No ne, ne. Ta plovicička se začíná líbit. Podaž ještě z batohu tam ten vik. Je tam na boku, jo, děkuju. V tom modrým na boku těch by měl být ohrádka, tak. Dobré, díky. Nic jdu na to, tak jsem si dal teďka hlavní mission, která je tam, zavoláme si tady Žigulíka. Já se tam na tobě. Můžu to najít. Tady to. Je na tom, dobrý. Dobrý, může, díky. Má trošku uspaný nosu. Trošku nachlazený, nevadí. Jdeme na druhou misi a taky jsme zpátky. Jasný. Já nevím, ale jak tady mám s tím to běhat? Tak nežudu doma, počkej, když jsem značko shift alfa, tak se jenom takhle bráním. Tak zastaví, bezva. Ruční brzda taková. Zřejmě. A nějak se přepínali, já se ještě podívám, nějak se přepínali ty režimy rychlosti nebo něco takového, když jsem to tam viděl. Ovládání, akce, přichůzí, přepínání, šplhat pohyb, přivolat jízdní zvíře, přivolat cenu, zavrdit F, odštít, silný lehký úder, škrtit míření, zamknout kurzor, ne, tady je věcí, to může nastavit úplně všechno. Což je sledování očí, po vysledování očí, co to je, tato hra podporuje sledování očí, zjistit si podrobnosti o herních funkcích, o tom, to je zajímavé, ale... Jdeme ještě na to ovládání, ale já tu nemám toho velblouda. Chůze Y. Zkusím to nějak pomačkat, jestli to něco udělá. Uhlednout se kryty, zrychlit, ale když smačknu teda X, to je jen po cestě. To je dobré tato funkce, když člověk jde někam dál. Tak se to vyplatí, dobrý, tak už zasednu. Tak to ještě dodej ze CV, kterou musí zhodat. Počkej, že bych už odešel z tady, tam mohli do další lokace, ty byl parád. Jak jsi šel na to? Ty jsi mě tady potřeboval ty tlačítka, já nevím, jak vyskočit tady tohle. Šitem. Aha, je to nešlo. Když shift,
Je to jako když běží, tak když to točíš, má automaticky přejezdat ty zdi, jak jsou nákladek a tak dílek. To bylo ve starších dílech, to bylo pravý tlačítko myši. Hochu, jdeme dál. Jdeme dál. Co jsi tam zmáčknu? Musím ze Sivy odejít. Jdeme do další lokace. Tak to jsou zvědavý, já jsem spečný. Tak to jsem nečekal, že tady vytrach to bylo či lokace. Což ty vole, nezí kvůli tam lokaci, tam je 20 lokací, jo? Šílené. Jde do Alexandrie. She said she would be visiting her cousin at the Great Library. Great Library. And she said if you are coming to tell you one word. Serapis. Serapis. The god that Greeks and Egyptians share. Of course, I see. And Bike, do something about that beard. Goodbye, my friend. Bohem, příteli. Ale může se sem vrátit, takže pohoda. Jo. No. Aspoň já se tam půjde, musím tam chodit pěšky, když jsem nějaká tam mapa velká, když to asi nešlo pěšky. No, a jsme v současnosti. Aha. A jsme tam, já jsem to viděl, že to přijde. Počkej, to si musím zesilit. Musím zesilit, kde mám tady ten ovladač. Ty, abych si ten prdivěl. Co to je za záznamy? Nebo nejsme. Tak jsme. Jo, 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 jo. Počkej, já prosím za babu. Ženská, jo. Ty vole. Layla, are you with me? Habibti. Told you not to call me that. Thing is, the fastest way to get your attention is to piss you off. I'm paying attention. Okay, you need to take a break. The Animus is rejecting you. I'm fine. Yes, but your kidneys aren't. Go add more cyclosporin before they shut down. Yes, Nurse Geary. That's Medical Officer Geary to you. So? How did it go? My mods are holding. Subject's memories are perfectly clear. If this doesn't convince Abstergo to give me a place on the Animus project, nothing will. Amazing! Who do you have in mind? His name is Bayek of Siwa. The death of his son turned him into a killer. Think you'd be of interest, Abstergo? Don't start. You know, they're not going to be happy with how he handled this assignment. They know I don't work by the book. Well, this time you lit the book on fire and then stomped on it. Anyway, none of this will matter if you're comatose. Now go get that cyclosporin. No. A teďka jdeme ještě v současnosti. Paráda, takže já tam asi tady hraje asasína. A vůbec nevím. Vůbec nevím, o co tam jde. Že ona byla na to připojená, říkala, že jí máme se stavřou bedviny, takže asi dlouho nechcela. Ale jo, to tady byla v tomto to napojená. To je Animus, teda. Zase nějaká updatovaná verze. Aha, tady taky můžu jít. Trošku to tu prozkoumám, ať se podívám, jak to tady vypadá. Jo, sarkofág. Oho, co to je? Oh, to bych asi mumie. No. No, nebudu dávat interakci ještě, nebo co to je? Hej, interakci! Ale dobře. Co to udělá? Come forth by day, and I will guide you home. Jo, ona zkoumá ty jeho vzpomínky, ne? Asi. Jo. Tiše, oni by vzali DNA, všechno ne, to jsou ty kabely, ne? Potřebuji lékárničku, musím rychle za něho. Jako Atom asi tady hraje krásně asasína a já jsem tady v realitě, no taky hraju asasína. Tak přeběh to, máš to vzadu. Jo, vidíš, sorry, já jsem si také psal tady, potřebuje lékárničku. Got the cyclosporin. Mom. 2cc should do it. Don't forget the alcohol wipe. I wish I was there to help. You do a good job looking after me, even from the hotel. And I know how you like your aircon. Aha, můžu. Jo. Ale víš co, já se ještě tady trošku porozejdnu. No. Protože kde to jsme, by mě zajímalo, víš? Nějaký hrobce, ne? Ty vole, jeskyní. To je úplně rozdíl od té dvojky. To je jako absolutně jo, ale... Ty, já se tu ještě ztratím. Ty vole, kecáš. Jestli to vidí ven. O, cože? Auto, ale hezký. Samozřejmě nemá kolo, aby si nešlo jezdit, že? To je napr, jsem se chtěl prvět, tyjo. On ještě jak si syčí, on bude asi v háji. To bude. Ten zvuk? Jo, to byl ten... Oni možná tím generují elektřinu. Generátor, tak. Benzínový. Tyjo, ale... Konec, mapy. Jo, konec. Naskvěl! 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 Dobrý, dobrý. A ten zemej, tohle je mnohem hezčí konec mapy, než dojdeš tam naše viditelnou zeď. Jo, je to lepší efekt to dělá. A můžeš víš, utézat, může to být víš jako taková krásný konec hry a tak. A pak najednou skončí ten povrch a spadneš dolů. Ty se projela i tím autem, super, je tady nějaký bagel.
A myslíš, že asi musíme v tom příběhu dál, tak nám to asi ta hra moc neřekne, no. No, teď asi ne, ale chtěl jsem se podívat, jestli fakt tady je to nějaké propojené ukážení, tady to. To vím, ooo. Holku dá skáče teda, na to, že má v prdeli ledviny. Jo, jsme hezky s tím vyhráli, že? Můžu vypnout. Tak počasí. Myslím, co tam je zajímavého, no. Počkej, dokumentace. Ježíš, toho je oddělení historického výzkumu. Jo, to jsem mohl dát. Jo, to je jaká tady předlužka Amsterdová. Ztracené soubory, Izabel. Ty jo, to už točit nebudu. No, to asi to ne. Pojďme se na fotky, třeba se tam... Jo, třeba se tam fotí, ty jo, někde. To je asi ona, že? 1989 New York City. Takže nebude tu někde nahá, to? Jo, to vypadá celkem reálně, že? Jo, ona nám žila, to se oni hledem stále dozvíme z těch fotek. Jo, samozřejmě rokový kapele 2000. Mhm. To je dobrá fotka. Takže první sex. Mhm. Počkej, to bylo v roce 2004. Tyjo, tož to byla dlouho, pane, ty vole. tady už odlétá, tady už hlaví volání dobrosti zatím zesle. Tady je kde? Tady si, no, paintball zkoučeš, a tady by mohla, ahoj, já jsem level 500, to jsem měl na cokoliv, to nemohu, abych se zeptal. Schválně, co poslouchá. Aha, já jsem se dělal něco, ale ona to má nahrané akorát. Přijde že jo, ona to má něco, jak se nahrávalo. Nevadí. Dobré, tak já to vypnu. A schválně, že to jede furt, nechci. Tak jdeme zpátky do animu. Jdeme zpátky do animu. Chci se vrátit do animu? Ano. Ano, chceme. Ty jo, teď jsem pomačkal úplně. Já vím, no, teď si člověk zvykne na ty klávesy, jak to je jak nastavený. This is so bad. Zpátky, to bylo to přísný, je to pravda? No, je to přísný. Ale to je zase nějaký nový update, že normálně měli před obličem tu obrazovku, že jo, s tady animu. Mhm. Plně boje pomoci, jo. Tak dlouho to logikuje. Jde to nějak nahrnout ta židla? Ne. Ale musí říct, co tam páčky, ty vole, jde tam páčky na straně. Ne, ale jsou hovno. Tož ty vole, musí tam něco být, když to tak dopředu vzadu. Ale vypadá dobře, Alexandrie. Konečně logo, vždycky začneš u těch Assassinů, máš to logo až půl hodině hraní, vole. Super. Ale, buk na to. Ten jo, bordel měl normálně okolnický jablon. A se blížíme. 48. Myslíš, že se dožiješ další 40 let, kde jsem potkal Ježíše? No, že bys musel do Jeruzaléma, že? Ty vole, no. Oni se tam komply neměli, že ty jo? To by byla na hovno doba. Kdo mohl klikat. obchod konečně. V obchodě si můžeš vylepšit hru zakoupením dodatečných předmětů nebo věcí, které ti ušetří čas, také zde máš přístup k bonusovému obsahu. Jo ne, to je obchod jakože takový obchod, jakože jo, jako že zahrávaný parky kupuješ a na to serem. Tak to je trapný, tak dívej se, oni jsou 60 Eček, ty vole, kolik 80 Eček, za to, že si koupíš Assassina a teďka dejte mi dalších 50 Eček za to, že si koupíte nějakou zbraň nebo vylepšení, které ti umožní dohrát. Co koupíš za 60, ano. Vole. Tady ti umožní ještě rychleji dohrát hru, ty vole, no to mě postel. Ne, já bych to tam zmaj na poctivu, mě teda ty nikdy tyhle ty číky nedal vyhrát. No jasné, já tě chápu, jenom ti říkám prostě tu logiku, jako si chcel vydělat úplně ze všudy. Že ty mě si zahrubí tam. A tak ono zase jako vymyslel dobře, že jo? Důležitý je, doufám, že ta hra je udělána tak, že to jde hrát i bez toho, aby se to koupil teda. Já mu. A ty stopy, jak to dělá. Teď jsem se na to právě že díval. Já mu domů v mého starého, teďka jsem tam, počkej, co je tam, se podívat. Asi musíš ten vykřišník, ne? A takový ty čáry. Tady nebude nic, tam něco schovávají. Nevím. Asi ne. Nic, počkej, tak já si zapnu tady mého dragona. Ty, a to budeš ještě dlouho půjdeš. Počkej, tam něco jede. Ty, a to bude dlouho to pouští. Jo, ty krávo. Nebo ti vpravo, no. Aha. Ty, a to je obrovský.
Čekuj to, ty plantáž. Mě se tady poušťuje, tady nic zeleného skoro. Jo, no. Ty jo, jaká písečná bouře. No do prdele, tam bych nechtěl být. A tady dívej se, jak je plantáže úplně. A pevně, jak je to vysázený pěkně v řádcích, ne? No, no, no. Ten palác, ne? Jo, jasně, to bude palác a ty jeho zahrady, ne? Určitě. To je nádhera, to je fakt nádhera. Píšte něco do těch komentářů. Tak, tak, nebojte se to, optejte se, rádi odpovíme, když tam bude nějaká pravina. Ty vano, tak s ním se dívej, se to nějaký trimarán, nebo co to je? Jo no, tak co tam dojdi. Jo, aha. Jo, píseš na bouře, no. No do prdele, počkej. Píseš tam zůstane moc dlouho. To bude blbý. Bude dost blbý, já nevím, kam mám totiž jít, kterým směrem. Jo, tam tím. Ne, do tý bouře ne, ty vodí pryč. A já potřebuji 400 metrů k otazníku. Ale tady... To je dobrý, pohoda. Zapneme stěrače a dobré. To je no, trošku, vidím. Ale já si nevím, že to je dobrý nápad. Ne, to je dobrý. Měli jsme jít do té Alexandrie. A to asi není myslí, vlastně je od výstříčí. No počkej, a vůbec správně nevím. No ne, jdeš blbě, že jo? Počkej, ale teďka, kde to mám? Ty nemáš jít do otazníku, do té Alexandrie. Tak počkej, já si musím podívat, kterým je to směrem. Se mnou není dostupnou, no, tak to jsme všechny prdeli. Proč to by ne, ty vole? Víš, jak budu to nabustovat? Ale ty jdeš, myslím, do toho původního města. Dej si mapu. Jo. Já myslím, že to bude někde vedle. No dobře. Tady rovno. No a ještě oddál, jak mi zemá, jak je to spojené. No to není. Aha. A mezi tím ještě jedno území. Počkej, to je úplně... Jo, tady, aha. Já jsem si myslel, že to bude někde vedle. No, no, no. To je ten Iment Nome. Tyjo, to jsou názvy šílené. Jo. Že jdeš dobře, tak jo, dobrý. Fakt jo, vidím úplný hovno. Počkej, já jsem na servisu. To vypadalo, že jenom spadneš. Tady nějaký jezero. Jo, chudáci to mají asi v městě trochu. A jo, člověče, ty normálně tam přišel až do města. Jo, no. Tak ty jsou pěkně v prdeli, no. Ty jsi na pouze, to je fakt peklo. Ty jo, to je šílený. Kam to musíme, za tím vykřičníkem, právě se nám upojí. Vykřičník, no. Hm? Počkej, jaký máme cíl? Co to je, ty, to jsem čtěl. No to je toho zabitého typka, ne? A jeden z maskovaných, jehož jméno bylo... Jo, takhle. Jsou jeden z maskovaných, musíme zabít. Je to jsou mrtví? Nebo prso červené. Nechme být, dozvíme se. To mě by, kdyby to bylo dobré pos tou myší to nějakým způsobem jo, no. Posouvat, ale nejde to bohužel. Nevadí, dáme si tady úkoly, mrkneme na to. Přepadení chrámu, tajemství pyramid a já. Ty jo, ale level 23 jo. Přepadení, ty vole, to už bude celkem jako sílo. Jo, s tou šeskou, na to bychom se tam mohli. A je. No, půjdeme na přepadení chrámu, protože nějaké zkušenosti zase získáme, to bude super. Počkej, jak to tam označené, to bude 14 chrám. Tak, musím to nějak tady přikonit být. Právě, nevím jestli to schválně tak mělo být, anebo zrovna nás to trefilo. Já si myslím, že to pak bylo asi random. Bylo tak to ale bylo dobrý, že to audio pohledu, jak se tam bouře řídí z tý pouště na tu Alexandru. Jo, to mají pěkně promakané. Můj manžel zemře, jestli jenom... Tak je to na schvál. Ta bouře bude určitě na schvál. Asi já si myslím, že tady po tom vykřičníku, hele. Po jakém vykřičníku? Já jdu, co za chrámu. Přepadení chrámu budu dělat. No tak jo. Tak, já bych dělal ten vykřičník. Tak kde byl vlastně? No musíš se správně otočit, aby se ti byl... ...běl, no. Prdíme na to, jdeme na přepadení chrámu, no to je jednodušší. Nevím, no. Myslím, že ta písčina bože tam je hlavně kvůli tomu vykřičníku, asi by to mělo nějaký děj nebo vyšel. No já si myslím, že tak rychle nepřijde. Já si myslím, že tam je na skriptě jenom kvůli tomu vykřičníku, to má určitě nějakou souvislost a pak to přestane. Tak si ho zavoláme, Džigulíka. Ty vole! Já ho neznám. Ty vole, to tam rozjebal. No ale počkej, teďka už nemám to... Jo, to je označený. To označíme. Takže teďka už mě měla ukázat ta kravina. To je tam zaučím něče. Právě, to mě způsobí. Takže za vykřičníkem říkáš tady. Jo, vykřičník je vždycky hlavní vysvět. Ty vole. A je to furt samý. Hezky, ten špinavý monitor, ne? Jako jo, no. S tím pěra, vidíš? O? Tak to je hustý. Toto hodně rychle přešlo teda. Tak to se mi ani moc nelíbilo teda. To teda jako nebylo moc promakaný. To je teda...
Tohle jsem nečekal, čekal jsem, že to odstoupí, zase to bude někam dál, ale ne tyhle. Jo, no, že to tak pomaličku. No, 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 to celkem, to by mohli ještě vyjadit. Pomoz mi, přikazuj ti to, ty vole, tak mě to přikazuj ti jedna. Přikazuj ti to, pomoz mi, ty vole, to je strašný. Medjay, help me, Medjay, pomoz mi. Takže se jmenuje Medjay. Musíš sledovat tu ženskou, ne? Ne, ne, ne. To máš ani kolečka takový, co bílí. A to znamená, že mám jít tady? Ne, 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 normálně mám tam, tam, že mám jít. Počítáme si nějakou loď pořádnou. Jo, tady, tady to máme v toho břehu. Takže, mám skočit? Zde je to pokrčí do dneska. A mezi nikým dáme tu blbost, nitro. Tak je to velké špinavá, ne? Čak oni tam serali, chcali ty vole, dělali. Dělali tam bordel ty vole. No a pak se tam ještě koupali ty vole, tam bylo nemoc, ty vole jeden za druhým. No nic, zvalíme tam. A cíl je... Aha, tak jo. No problema. Počkej, jak se mi to začne zase zužovat? Tak. Jo, jo, dolů. Jo, jo, jo. To je chytrý s tím kolečkem. Počkej, tady je. No, jo. Co nalazem, jdeme tam. Co tam dělá, ty vole? Co se tam dostalo? To má zatres, ty vole. Nic výzvědného, ale vrátíme ho. Tak baba z toho není. To je stresu. Nechceme na pokoji příště. Tady je Claudius. To je ono. Zabít. Jo, koho kurýlí mám zabít, ty vole, tady krokodýl. To lukem, ne? Zloděte na podku. Jo, tak to dám. Ale vystoupíme. Tak, jo, a střílili. Ono mu tu taky možná ubírá. No do prdele. Ale prý jdi, když jdi, to nevíš. A tam asi, skočit. Čím skáčeš? Ne, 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 seš mrtvej, a seš mrtvej. Nejsou, nejsou, jdu zemí. Když prý jdi, když držíš to víc, lepší to dává větší damage. Ne, on střílí. On ve střílí jako tyš, tyš, no já střílej. Vidíš? No jo, ale mám, dává, dává malý damage, když to... Hej, co když ho uspíme? Jo. Já nevím. Dobrý, a ho můžeme zabít. Pravda. No, teďka jak ji zabijem. No. Zabij krok, my máme zabít, jo. No jo, tak není skoč, ale méně probudni, ne? To je dobrý, to je dobrý, když se probudí. Probudí, jo. Takže. Jo. No, nebo ho spát. No do prdele, on se probudil. To by to bylo čekali, že on má mrdý takovou repulíčku, jo. Ty vole, tak jsem se podíval i druhého, no do prdele. To se měl být postup. No, protože já jsem nechtěl. Aby se hotová mít život. Ne, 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 divi se hodně mě žádou. Ty vole, proč nemůžu tam být? Co jsem ho vůbec zjíbal? Tady týpek už se dal podívat. Já to teda vůbec nevím, jak tohle to vyřeším. To uspání bylo dobrý nápad, ale ten luk ale je... On, ten luk je slabý. To by chtělo něco pořádného silného. No nic, jedeme znovu, nevadí. Dobrý, že nás to spavne hned tady, že? Ano. Takže už to tak, jo, on je dole. Oni ohrožují ty krokodýly. Jo, počkej, to má skočit do vody jako? Asi jo, no. Se synchronizovat, jo počkej, já už můžu synchronizovat. Jo. To je dobře, že nás to sem dalo. Tady jsou tě soukat luxus. Vypadá to luxusně. Pomocí naší průvědělské průvědy, paráda. To na krokodýla tam švíjí. No počkej, a teďka rychle do prdele. Rychle pryč. A oni si ještě nevidí, ne? Ještě nepočku. Takže šiftem běháš kolem všechno, jo? Jo. Aha. Myslím, že by není šlo Air Assassination na toho krokodýla. Zkus to. Třeba ho zabodne ze vzduchu. Počkej, ještě musím asi vylezit. Ne, FK by to mám hned zabodnout. Nemůžu, nemůžu. Počkej, já teď vylezu úplně výš. Jo, teď. Sakra. Do prdele. Tak to bylo se rozsvat. Dělej, dělej, vylez tam, proč tam nechce. Ty vole, on je satrkat nebo ne, ten týpek? Asi bude muset dvě expit, protože je to...
On když do mě kůš, já se nemůžu hýbat, člověče. Kůš. No, a je to. Já jsem se zažil aspoň tím skokem, ty vole, nějakým přizabiju aspoň. Mě zajímalo, jak zabijem to. Jako jsou tam jenom dva, což je zatím dobrý. Před lidi asi nemůžem. No jo, ale oni ale level 7, ne? Máme 4. Protože ale asi tím lukem to nemáme, vysejmujeme, vybražíme. Ale to nemáme tolik šipů, ne? No a zbytek nějak doděláme, no. Dobrý, tož dáme teda další skokan důvod. Já bych možná spíš chtěl asi být expil teda, no. Zkusím to ještě jednou, ať aspoň tuhle misi uděláme, když už jsme tak dvě. Tak, já šupnu sem, tady, na tohle. Vidíte, jak mě tam čeká parkan. No, půjčíme si tady loď, připojeme za tím píkem. Tak, nasedneme. Myslím, že když je přejedu, tak aspoň trošku vzpnám do té hedy. Ty jo, ty vole, jim to nic nedělá, to asi nepůjde. Jo, ty vole, on ještě, ty vole, skoč tam, dobrý. Kolik to je? Aha, to je prdele. On tě ví, že? Vy se s tom pozdělali navzájem, co? Což to asi jsou moc dobří kámoši na to. Bych jim tam mohl hodit, ty jo. Pak ubírá ještě málo. To jste bíl, to je větší damage. Výborně, to jsem chtěl. Já nemůžu mít pomoc. Když co, tak já je uspím a zkusím je rozpovědět. To je jinak nechci, že se zločil, tak. Ty vole, vyparchanky, co ty se pádí, nebo co? Mi došly šipky. A je to tady, když jsi teda nechal ten si další týden. Ale no. Neměl takový spát, že jsem takhle hýbat. To tam tu vlastně, jo. Tyhle, to půjdu zase u té lodi, no, to mě pofer. No tak teď jsou úplně v prdeli. A proč nenaskočí na tu lodě a nejdem do prdele? Proč je musím zabít? Ty jsi stačil zachránit toho člověka jenom, ne? Právě, víc, ale se rozpadl. Ale trošku jsem mu... No, proč? Ne, ty je to nejistit, no. Jo, jaká loď velká, čekuj to. Ta vypadá brutálně. Ta vypadá fakt brutálně. Ty myslíš, že bych ho mohl řídit? Jo. Psycho. Nevím, jestli můžeš. Ten kloun. To je dobré. To je strašně dobrý, potom to už ty tohle. Dobrý. Já tak tím můžem být. To aha, to jsem čel, tohle, no nic, to myslím. Jak tam máš ten star, to je nejvíc. Pojď sem perfanta. Ty vole, dobrý, ty vole, to je šestka, no dohaj. Čemu hýbám šestem, altem? Nic, no. Ale asi budeme muset expit. Asi ta, je. Ta úroveň už je těžší, nějaká. No nic, na teda pěknou, ale ty animace moc. Ty to je jaká kalna úplně, jo? Jo, jak je to špinavý, no. No nic, tohoto týpka zachráníme později, ale fakt jsme pětka, budeme muset expit, nedáváme to. Jinak bychom museli zaplatit velké peníze. Jo, fakt, že to bude mít. Díky moc, díky. Díky to bude oplatit moc. Aha, super. Jdeme. Tak, tohoto prdíme. Skrytá daň vypínáme. Nicméně, to je všechno úroveň 6. No nic, to že jak budeme expit, takže aby jsme expili, tak vedlejší 6, jo. Jak se tady nejlíp to expit, jo? Jak bychom, jo? Jedině zabíjet nějaké ty zvířata, prodávat něco, co máme v inventáři vůbec, nějaké suroviny. My jsme šli za nějakým překupníkem a prodali. To prodali, viď? No, kdyby nás mohlo nějak způsobem expit. To by nebylo bedno. Tak, fotovka. Už neumí jít ani pravopis, tak je to fakt těžké. Tak, no, víš co? Jak tady máme to? Čau, Ondro. Ahoj. Co to bylo? Byl hruk? Hustý. Hele, ty dvíži je tady fakt... To promakaný, tyjo. Tam bude zvířat, tyhle, se to bude, tady budou hádí všechno. Ten týpek, jak se tam úplně skouril, nebo co to je, ty vole. Mě se taky postral.
A já vůbec nevím, jak to by exprinovali jste, abyste dali ty mise, jo? Jak se to dá vlastně exprin, tak efektivně? Ty získáváš ty zubky za nějaký to vraždění a takhle. No, ale tož potřebujeme... Nebo dělat otazníky, to možná možná jednodušší mise, ne? No, to jsou to šestky teďka, jako celkem. My jsme měli na exprin ještě tam v tom prvním... Ty vole, co to je? Jsme asi měli, jo? Ty vole, krve tam, co? Ty vole. Tak to je síla, no. A ještě jsou tu plenky, takže to tady se asi někdo potopil a byl zažrán tím rokem. Ale to žlutí to neřeší, tady je to asi den co den, ne? Tady ta špina má podobu, to je strašný. Tady je se plavu blbosti. Nevadí, jako tam zažloutlá, že? Jdeme expit. Takže, víš co, vylepšíme si aj nějaké věci. Nemůžeme, nemáme boje. Vybavení, takhle. Takže máme tady stabilizační rukavice, zvyšuje střelecké poškození. To by se hodilo, ale nebo to máme, na ten šíp by se to fakt hodilo. Nebo to máme zvyšuje maximální kapacitu šípu, to by bylo taky dobrý, že by se nazbírali 12 dřev někde. To by šlo, ale když pozdivě hlavně úkolu, dobře. Co je toto? Nátepník zvyšuje kontaktní poškození, to by nebylo špatné. První pás zdraví, toto musíme. Určitě, no. Tyjo, ale my potřebujeme krokodilíku užitý. Tak to nevím, jak získáme. Tak to bude těžké. Vyšší maximální kapacitu nástrojů, takže naším asi hlavním úkolem bude tady stabilizační rukavice a nebo ještě maximální počet čipů, ale asi ten toulec, 12 dřeva, to by šlo. Mm. To by šlo, mrtem ještě tady na ten luk. Tam je furt stejný, úroveň 2, že jo? Já ho můžu... Úrovní 2 nedáš to, že jo? Já ho můžu rozebrat, čověče, abych s ním něco potom dostal, víš? Tak ho rozeber. Počkej. Držet musíš. Já se ho dívám. Jo, do každého jsou jinčí střely, myslíš? Dívej se, tady je 15 z 15 a tady je 0 z 15. Takže, aha, tak to si necháme. Kdyby se ho změnili tam, tak by se ještě mohli vystřelit, no to je jedno, no. No jo, úroveň 1 z úroveň 7, víš, jak to se blbě, jak to se střelit. Já ti chápu, no, ale to asi ho nebudeme rozebírat. Víš co, jdeme teda na to, co jsem říkal, ještě tady co neodemčenost za pořízení schopnosti ozbrojenec. Nástroj, tímto šipkem, jo, to máme. Ujištín máme, zvíře necháme, obleví necháme. Dobrý, takže jdeme najít 12 dřeva. Zpustíme si ten našeho dragona. Nevím, jak se ženám to dřevo, tou lásem. Jo, to je ten krokodil. To bude jsi se krokodil. Tvrdá kůže 5, jo. Kdyby to zabili, to máme 5 kůže, ty vole. No jo, ale jak to zabít. No, ty vole, tak já to mohu tam hodit na něho na hlavu. Na krokodila za to mohu. Na krokodil, vole. To začne strhala fialky dynamitem. To jo, a viděl jsem ten parchan nám udělal. Nevadí, trošku to vyspeedujeme. Tam jako vypadá fakt už ty hory tam. To jo, to jo. A tam jsou ještě zajetí tygři, ty vole. Jo. No. Ale tak zajetí by nám nemuseli ublížit, by se mohli přepadnout. My se nemůžeme, ale tam bych chtěvalo. Já si myslím, že tam budou ještě nějací parchanti, víš, já nevím kolikátka. Zatím víš, to zjistíme, ne? Jsem labil, ty tady zase někdo je? Ne, ty bordel. Co je tohle? Tohle asi, to bude zase nějaká svinárna tohle. Ty zvířata s tím se ale fakt vyhráli, z toho mám aj strach. To nám bude dělat velký problém. To vypadá jako nějaká velká fakt jako dobrá noc. Ukaž, pojďme se kolik je tam lidí, zhodnotíme situaci. No tam je pár, to by jsme mohli. Jo, a jaký vole dobrý, vypraví. A kurva. Tak nic no. 23, no dobrý. Tak, to... tak nic. Tak nic. Ale my potřebujeme dřevo. Dřevo. Já že tě nejdu ani vystaltovat, víš co, když si je prostě... Jo no, tam prostě u té lodi přepadnutí, nevím, jak by získali noc. Nevím, jestli by to šlo. Každopádně, kde tady najdu dřevo, to musí být někde tady. Nebo tady v tomhle, co tam houští, tady palen jak svině. Ježíš, tady loví, tady běhají už tygři na tom okosem. Jo, vidím dřevo, super. Jo, převáží. To možná tak zabít. Takže to nebudu označovat. To se tak hejbe. Máš označený. Dobrý, mám. To ono je převážený, to už jsem někomu ukrát. Aha, super. O, tak to se dá dělat. A to je celkem daleko teďka, tyjo. Tyla, no tak tu je. Ale nemůžu tím X, že mě to valilo samo. Ty uvažuje jednu cestu, ne? A na vodě asi ne. Takže akorát nemusím přidávat plyn. Nevadí, máme tam plyn, to všechno nevadí. Tak jsme tam za chvilku. Povoláme se našeho... To je tady těžko zatáčí, víš, dáme lidi, máme ten plyn. Jo, ještě tak rychle, no. To je fakt síla, no. Ne, že ta plachta je taková půl průhledná, aby si říkal, na to půjdeš.
To je dobře, to je chytré. Polovinu to nevím. Dobrý, no, takže tak on to jsem tady parknem. Já hlavně se budem fakt jak těch zvířek tigrů, když ještě nejde teďka nabíjet peně a už jsme na lokaci, to bude celkem síla. A ty měl to tam v zapadku. Tak ten byl fakt dobrý. Tam se je cvrklo, mám asi mého vigulíka, ta to sem, naskočíme, ty už se tomu vládám. Skoro, že nejde rychle. Jo, no. Může jít po cestě? Jo, no. Takže otrát to jako přes to dát. Obdivíš novou Som obdivu. Safire. Som? Nom. Nom Safire. Co to tam je? Ježiš, sorry. Věc mechali. A dostal jsem 25 na stít. Vše hovno. To je takový nic, no. Je, dělej. 230 km, takže ještě dál se celkem. Já jsem se polit... Koni. To by mohlovali teďka. Co? Ti koni. Ty jo, no. Pravda. Ty pohledě rychlej. No, to si pošťám. A to si můžu okočovat, že? Jo, je to si celkem dobře. Ale že to jsem chtěl. Jak sem přepínám rychlost. Já nevím, jak ho, jakože, ježiš, no. Jak ho nějak popouhnat, víš? Já myslím, že jakoby asi to bude půstovné. Rezervní kajery. Ani shift, ani capslock. Capslock, ne? Jo, capslock. Se ty kluje. Je rychlejc, no, takže capslock. Jo, valí. Tohle utaháš to. A to mě jedno. Pak mnou novýho. Takže, a do prdele, to není dobrý. Le. Když mi přebrodí to, aby to se nevíře, no, ty vole. Tady je těch hrochů, ty vole, proč to ty vole nepovraždí ty hrochy? Počkej, kde bylo to dřevo? Jo, tady ještě půl kilometra. Celkem ale tady fakt jako těma zvířatama naplněné, to je to mám toho strach. Celkem brutalita. No, dopadlo. A budou teďka určitě, dívej se, jak budou potom... Aha, tak už slyšeli mě. Oni by určitě potom šli po té kořisti, víš, že by to normálně lovili. Jo, asi jo. Takže to bylo? Kdyby šel po mně, nějaký tigr? Možná, ne? Co to dělá tady toto? No, šel mi tu, jak to dělá. To budeme se muset fakt hodně vyjektit, aby to vůbec přežil. Tady převáží to dřevo, ty vole, skočilo dobře. Pak skokám, ty vole. Borci, vario. Dobrý, tady už vezlo to dřevo. Nevím, jak to skočilo, já. To taky nevím. Oni jdou celkem bomby, že? To jo. A to jenom jde, ne? Hezky. To je Zíman. Že jo? On převáží dřevo, jo? Zímaní. Ty vole, otoč se. Zímaní. Jdeme po ní. Proč zase nemůžu běžet? Tak, šupal, hlavoval. Je tam bomby. Ty vole, tak ty dostal pěknou ranu, ale to s ním otočil, ty vole. A kurva. Že máme, ty vole, já dostal celkem. No to ty vole, to je těžké. Já chvíli, ty vole, tak těla, já to chtěl jít. To bez nechápu. Ochu, my budeme asi muset zpátky, ty do té lokace, jinak tady to nedáme. Tady jsou fakt silní jak hovado. Asi jo, no. To jako je celkem síla. A nevím, jak se tam dokážeme vrátit. Jo, přes ten si no, přes napo, no. To je fakt hardcore tohle, tahle lokace, to jsem nečekal. No nic, my musíme zpátky, jinak to nedáme. Tak nic, mapa a jdeme. Fakt jo, hard jak svin. Jdeme zpátky do CV. Počkej, se tam přepnu. Musíš najít ten cyklistický bod asi. Rychle cestování. Jo. Tož pravý. Dneska. Musíme tam najít zpět, no. Protože tak to jinak nedáme. Takže nic, jdeme jak zpět. Podíváme se na to. Na schopnost, ne, co jsme to chtěli, vybavení, tak. Potřebujeme teda dřevo. Stačíme tam někde dřevo, no. Dobrý, takže dřevo to je naše první priorita. Takže zase se... Jo, ty kůže můžeme vyzbírat, je to hlavně kůží, veď, sehnání. No to taky.
Ale vezmem tu senu. A koukám kolem dokola, jestli... Jo, tam je, výborně. Tak, volíme tam, označíme, do pohled. Šup. Už to můžu označit. Už, dobré. Super, převáží se, to bude easy toto. 300 metrů, jdeme na to. Tak, zvláme se svého žigulíka. Přijde se držet. Dobré. Možná to kolečko na zmačknutí bude ještě něco jiného, tak toto to mají udělané. Jo, mačkám kapsouk a zase si pomalu, tě. No, ten robil to si nejme. To je jediný. Ale snaží se. Jede malinko, tady. Tak, vykl tady kousek. Tam zase měl doplně ty šípy, jo. Měl taky kousek. Opravdu. Jsme do toho domů zdraví, nebo co? Jo. Ty vole. Střihnu. Jo, dívej. Toto, tady na portu. Jak se to rozdílo? Kurňa, jak to tady ale... To jsem slyšel. Jo. Vyřešeno. Paráda. Musíš okrást toho týpka, ne? Au. Aha, jsem ty zavěl. Dobrý, vyřešeno, nejdůra. Dobré. Takže můžeš vzítnout ty věci, jo? Tak, dobrý, 10 dřeva. Jo, dobrý, kolik ho potřebuješ? Hej, my to můžeme vidět. Hustý. A jak ještě píčuje. Ne, jak se couvá. No tož to taky nevím, ty jak jste... To asi necouvá, ne? No. Vážně? Vážně? Jo, aha! Ona to fakt couvá. Ale tím mezerníkem, dívej. Aha. Tak to je hustý. A moc to natočí, ty. No tak, no to nejde. Jak s kamionem, ty vole. Sorry. To tam zlikvíme všechno. Sorry. Já, proč to natočí, ty vole? No, dobré, už to točí. Chci to opřít vozeť. No ty vole, to jsou to... A to v prdeli. Není, to točí, no. Toč, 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 ty vole, no, dobré. A každý kůj, víš, jak vždycky na něco dupne, tak jedině je on, víš, že nás skočí jenom jediný. Sorry, sorry. Všechno vám to pošlo půl. Ukaže valí, zákonně bych mohl vytáhnout celkem. Ty vole. Ty jo. To celkem dračí, ty jo. Ty týpek tam s jablkama skočil, tyjo, taky bungee jumpy. No, nicméně, já jsem se do toho zažral, že jsem si chtěl něco vyzkoušet. Nevadí, dáme se tady vybavení a kolik potřebujeme? Ježiš, ještě jedno dřevo, no to je v první. Jenom jedno. Jedno dřevo, tyjo. Jo, to by se dost trafí, teda. Je, tak nic, ale mrkneme a někoho se okrademe tady. To bude super. To zvedneme nahoru a tak koukám, koukám, ale nevidím. Tak, tak. Už je tu taky dost, což není vůbec špatný. A tam co, převáží drah na materiál. Jo, ale my bychom mohli aj začít nějak obchodovat, tady by to mělo jít. Já bych nejradši něco prodal, víš, jako nějakou kravinu, co bych nepotřeboval. Jo, nějaký věci, no. No, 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 protože co je tady tohle? To fakt nevím. A potřebuji nějakého převažeče dřeva. Oni to valí nějak převáží z tady tohoto, přes to poušť. Tohle. Jo, tady jsou kovářství, jo, tady bychom mohli zajet. To by nemuselo být špatný. A mohli bychom tam dokoupit potom i to dřevo, respektive. Co to je? Dřevo tady zatím nevidím. Nikdo. No, nicméně, já bych se dal se podívat sem, označit si to. Já musím držet dál, když to značím. Aha. Mě to neoznačí. Dobrý. Jo, kličko. A točíme to zpátky. Proč nechci odsouvat? Tak, výborně. Na couvačku tím zpátky senzory. Myslím, to ví, jak jsou. Tak, tady zajedem. Tak, výborně vytočíme. Trošku vytočíme. Couvák.
A to asi jdeme se podívat do nějakého kovářství nebo něčeho takového. Já jsem tam minule kováře měla, ale jenom s tím asi hmyza, už si tam dobré to je? Asi hej. No. Tak, teďka nemusím nic dělat a oni pojedou po cestě. No, no, víceméně. Víceméně. Tak, už 300 metrů, to je klinika. A je to hustý, jak to je samo. To podrží jízko, ale to tam jde. Tak to je fakt bomba. Můžu přidávat? Mm. Ne, to už zruším. To nic zvalíme. Čím? Je to je pro makaní. Pomocí E přijdeš na vlastní začku, co to znamená? Ne, netuším. Možná Ečkem si dáš tu značku, ne? Označenou. Ježišmarja, to jsem nechtěl. Aspoň, že zastavili a neujeli, tyhle. Hochu? Tak počkej, to zkusím, to bude hrubý. Takže budeš jet x-ko, jo? Ne, dívej, jestli to skválně půjde. No, asi děláš. A... Ty jsi to chtěl drifnout. Ale fakt tam bylo provéd smyk. Ale nevím, co to mělo znamenat. Jestli fakt ty vole by se provedli ten smyk, to by bylo fakt brutální. Ty bude driftovat na driftovat na tom, vole, ano. Chceš, hochu, to by vypadalo hrubě. Nic, brknem tady za tímto typkem. Jano! Jano! Točíme tady, ale to musím být tiše. Já jsem zvěděl se namezení to lezení. Tak, koupit, prodat. Prodat, co? Bychom mohli prodat. Aha, jo on. Tak toho prodat nechceme. Ne, jenom 60, takže mám 517. Právě nepotřebné předměty. No to se nevyplatí, když 60 tam dál. No nicméně, podíváme se, bychom si mohli koupit teda. Věrný přítel, ty vole, to je drahé. Ale no já vím, ale já jsem tady dívám, kolik to stojí, víš? Mm. Asi bych koupil potom toho koně, ale. Když mají to onemocněl a spadl se sedla tento řetěz na něj spravil a dokudím odpojedoucí, už jsem zastavil na pomoc, že to je borec. Zase nevím, jaký bude rozdíl mezi tím klokanem ty vole a tím koněm, teda klokanem. Jasně, já myslím, klokanem. Ty vole, velbloudem, ty vole. Velbloudem a tady tímhle. Nevadí, až tady se dál a já se ještě mrknu za kovářem. Ještě nevím, co je tam ta značka, musíme všechno zjistit. Je to takový first feeling. To určitě, tak jsem nechtěl. Kde to je? Je tady, aha, jsem přešel úplně. Vylepšit, doplnit, prodat. První prodáme. Bronzový meč necháme. To je ta jednička, to nechceme. Palcát můžeme prodat. Jo, a ten prodává ten dovnitř. Počkej, a čím se prodává? Bčko prodává nepotřebné předměty. Nebo mám tu nějak... Držet. Ale držím. Jo, pravím. Těžká CPL, průměr rychlost silné. A ta jednička, tak to prodej, to nechceme. Prodáme. Very well, my friend. Který jsme měli lepší? Tento. Ten je horšího, prodej. Počíval, ten je Majajův, tyjo. Co je to? Spolehlivý štít, lehký, pohodlný. Není úplně nový, ale spolehlivý a odolný. Bude 3, kvalita 6, kvalita 11, takže... Mám ho prodát. Jo, no, prodej ho. A to netaháme, okej. Okay. Možná jsme udělali chybu. Výrobní materiály. Prodat, my máme nějaký tento výrobní materiál. Cetky, ne všechno sladké, co to je, tyjo? Já myslím, že to je dlouho, že bych to prodal. Tak zkusíme Včko, protože nepotřebné, třeba si to rozdělí, víš, jakože které jsou nepotřebné a potřebné. Jo, ano. Takže to prodal jo. Jo, to je dobrý. To musí aspoň se musí se ještě vyřešit, víš. Máme 923. Takže jsem nakupoval. Ještě chci... Vylepšit, to bych vylepšil. Když doplníme, kolik šípy, nástroje. Já to bych nabíhne. Jo, to máme kde si zdarma. Tam někde vyberem. Toto můžeme vylepšovat všechno, ale to na to seru, když tak najdeme lepší nástroje. Koupit. Úroveň 7, to ještě nemůžeme použít, že? Úroveň 5 můžeme. No, právě. Urobeň... To je drahé. Je to drahé. Budeme šetřit. Mrkneme ještě, co prodávají. Si nebudou koupat včas. A ještě tu byl takový háček, tyjo. Jo, tady tímto směrem. Díkej. Ty háček, no tady takto. Aha, tak tam jsi fakt chtěl vylézt, jo. Jo, tady je. Ty vole, on se zastaví u blbou cedu.
Ne. Podpalu slepice. Jo, no. Dobré. Tady je ten háček, tady když dojdeme. Jo, možná oblečení. Cutlets, ano. Koupit. Ano, nepotřebujeme. No já, že nám to dá nějaké štíty a takové, asi ne, člověče. Dobrý. Máme něco na prodej, ale. Jo, akorát tohle, tyjo, dřevo prodal za 4. Dřevo, my potřebujeme koupit dřevo, jo, jak koupit dřevo. Asi nekoupíme. Fá. Ale dřevo bude hodně dostatko, víš, se to v druhé skáně. Já bych rozebral něčí barák normálně. Rozebral? No. Kde to? Ale to bude rád. Rano do toho, tyjo, šlupa, seš se celé klid. Nevadí, takže tady jsme byli, já mrknu ještě na mapu, co by se tady mohli prošmejdit. Mapa. Takže co to je, já totiž to neznám. Domov, vyber poklad. Jdeme na to. Jdeme na to. Možná nám dá nějaké expizovanosti žigulíka. Tak, kolik to je? 228 metrů? No nic, jdeme po cestě. Tak, teď vy se značkne, že on prostě jede. On nic se nestará, můžeš koukat. Je večer. Ale to kule, který jsem mohla. Ale tady vezmu si zkratko, mě to tahne do pole, co říkám. Jo, ty no, tady to jo, ale běž trochu. Až pomalej, budem si muset koupit nové auto. Jo, no. Ale víš co, autem to jsme hodně si pomalej. Učíme jezdu, tady to vyšplháme. Cože? Jak ještě ten strom? To bylo psycho. Tady máš jen? Tak jsem sebou pojď někomu do baráku. Co to je? Úkoly v lokaci, Erko. Vyber poklad 0 z 1. Dobře, jdeme na to. Jdeme na to. Mě zajímalo, kde ten poklad. Tady! A už neběž, zpátky, zpátky. Tak, interakce, super. Tam naše. Aha, co to mám? Jo, to, víš, kolik to stálo? Ty bylo to celkem drahý. Jo. No. Ale teď mi spadl mikrofon a se omlouvám. Já jsem to teďka tady nohou srazil, protože já na ně mám papuče. Tak, dobré. Tati, ty jsi... Tati? A je, je. A kurňa. Měla to vzpomínka. Aha, já jsem si říkal, že tam přibyla holčina a rozrazila taky dveře. To byl taky domov, no. Level 4, úroveň 3, zahnutý meč a máme hrát čvrčemu, úklový předmět. 150... Ale už jsme šestka, až je to do XP. Tak. To je prostě bomba, která zjíš ty dveře. Jdeme ven. Podržím jedničku, stane si něco. Dvojku. Takže rychle, nějaké rychle mění zbraní, víš, protože kolečko nic, jakože že musíš vždycky do toho, to nevím, jestli se mi znovu nejvíc líbí. Nic, pojďme se, jestli tady nejsou ještě nějaké úkoly, že by se vybavení. Jak tu postavu se jde v tým animaci to zrovna dělat? Něco na vybrání, že? To je rychle cestování, co je tady úkryt, vedlejší úkol. To ti úroveň, já to splním. A tady nebo tady ještě z videu je dostupný nový úkol, co je toto? Vyber poklad. Jdem na to. Budem krást ty poklady, anebo jakože... Jo, ty poklady nejsou vůbec špatný. Nebo napište do komentu, počkáme. Jo, napište poklady do komentu. Poklady nebo mise. Přesně tak, napište tam. Já jenom dlouho to odezvat, trvá než to. 5 až 10 sekund si mě to. Asi do lidí, co jsme řekli. Budeme čekat. Jsou dvě, ale ještě tak do těch tříbych to tak viděl. No. Takhle, ještě další věc je ta, že budeme streamovat tak do 3 hodin, pak budeme muset trošku se vybavit, takže jedeme do obchodu, něco nakoupit, respektive jedeme. Jedeme. Ale ne autem. Autem ne, ale jedeme. Ale jedeme. A teda potom večer, tak kolem 6.7. bychom to znovu rozjeli a začali bychom streamovat. Ale my se dopůjme. Jo, by se zase do půlnoci vyspět. Já bych si mohl být zásoby, že to momentálně ani nemáme co jíst. No, tady... Teda jako máme, ale chci si nazvovat, že jsme tady předtím. Tady oloupujeme kožu.
A tam asi, když tak ještě mrknu na to dřevo, aby zase to vylepšili, ty mě tak napadlo. Dobře, dobře, když nic zapíšou, tak jdeme na poklady. Ještě mrknu na to dřevo, jestli to tady nevezalo něco.